levá, pravá, levý rameno. Ano. Ani, hele, levá ruka nezůstane tady. Ta levá ruka dojede dozadu. Levá ruka a dojede dozadu. Dotočí to. No, pojďme ruce. Tak, levá, pravá a toč. Vůbec to nevadí, jdem znova. Ruce, nasaď a toč. Výborně, jsi si to nakročila. Levá, pravá, toč ramena. Výborně. Ano, ruce před sebe. Levá, pravá, toč ramena. Perfekt. Levá, pravá, toč ramena. Výborně, krásně točí vršek. Hlavu rakety do vrchu, návčan. Hop, jo, je ono. Znova ruce. Hlava rakety do vrchu. Hop, ano, krásný forehand. Ruce. Hlava rakety. Hop, ano. Ano, pojďme. Levá, levá ruka točí. Zase ta levá ruka, nešli tam ruce. Dotoč to dozadu. Ramen. Tak, jo, je ono. Znova. Hop, levé rameno. Hop, ano, kroku, kroku, nohy, levá, pravá, dva kroky, nohy, levá, pravá, hop, ano, ruce, pojďme, ruce, ano, levá, pravá, švih, dobře si šla, ruce, tak, kroky, levá, pravá, švih, ani, dynamický, paní, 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 a timing hrají mírně vedle sebe. Hop. A teď.
A znova. Pojď. Hop. Bokem. Teď. Ano, teď to máš krásně. Hop. To časování. Teď. Ano, znova. Hop. Levá ruka. Levá. Dobře. Dobře, tuč levé rameno. Hop. Pojď a levá. Hop. Výborně. Pojďme. Hop. Bokem, tuč levé rameno. Dobře. Tak a teď. Hop a nahoru. Levá ruka. Okay.